Ok, čau, vítejte u další videa, já jsem Saukr a dneska tu máme video z A Way Out s bráchou Blauzem. Ahoj. Dnes minulý part jsme jeli tím, tou lodí a tím autem, což byla pořádná hodnička, musím uznat, a zopakoval bych si to. A teďkon tu bude další hodnička, akorát s tím, že pěší. A můžeme se rovnou do toho vrhnout. By se chtěla, aby jsme znovu jeli tím autem. Jej, vidíš to? Tam jste to mohli vidět, že tam běžíme a uvidíme. Jejda. Fun, že se vám to líbí, ta hra mě strašně. Mě a bohužel metro bude asi díl. Už jsem ho chtěl objednat, ale bohužel ještě to chvíli potrvá. A co je metro za hru? Uvidíš, až ji budu mít, tak ti ji ukážu. Jo, samozřejmě, pokud jste tu a nechcete tady bráchu, tak tam nebude. Bude akorát v Outlastu a tady. Sure, this Ray guy will give us Harvey's location. He better. What if he doesn't? He will. Trust me. This way. Hey! Where do you think you're going? We're here to talk to someone. What's the problem? What do you think this is? A coffee shop? This is a construction site. You can't just waltz in here. Okay. Mandela. Watch, okay. Bluf je co? Říkejte, že Leo? Ne. Já chci jít s tebou. Já radši budu u Vincenta, protože ten to dělá. Já teď nevím, co všechno to znamená, já se bojím, že Leo zase něco nějak ho zmlátí. Ale já jdu k Leovi. We're here to check if this site is up to code. Jesus Christ. Another inspection? What is it with you guys? Just keep coming and coming and coming. That's how we keep you honest. That's right. There you go. To říká, že to bude lepší. You better hope you're building the code, man. Damn inspections. How many of these guys are they gonna send? Nice job. I wish I could say the same. Stejně odhodím. You would have, if I had done the talking. Leo, always cocky. Dobře, to nepotřeboval. I can't help it. I've been like this since I was a kid. Yeah, right. Zatím tady něco dělá, já jdu na záchod. Ne, já teď... No, I wasn't. What are you talking about? Relax, tough guy. Are you being sarcastic? Me? Nah. I'm just keeping you honest. Keeping me honest about what? Tak stačí to. You being a nice little boy. Hey. Já tu kladím. Vidíš, že vlezu takhle tam. No, jsem tam. Potřebuju kladit. A když vlezu, tak jsem takhle. Většinou, když tam lezem a chcem... No, nic. Nebo to tady já řešit nějaký kladit. To. Taky vylíz to nemůžu. Tak zatím čau. Tak. Kam šel? A jdu za tím pánem. Tam nemůžu vlátit. Hey! What? I can't hear you! I'm looking for your boss! My what? I wanna talk to you! Can you turn that off? I can't hear you! Turn it off! I still can't hear you! No, to vidím taky, papa. Sorry, can I ask you? Či teď to najednou vypnu. Ach jo. A není řvu.
Ať to vypne, on neslyší, říkal. Bo říkal, že nemůže. Ty k němu přijdeš. Ne to vypne, co k němu přijdeš. A ne, že by se ho zeptal. Nechápu. I'm looking for your boss. So am I. But this piece of shit don't work. Look, just try again. Try to reach him. I really need to see him, okay? I am trying, man. Hey, anybody? Over? Okay, asi to není boss. Sorry. Can I ask you a question? Can't you see I'm busy here? Teď se mu tam mohlo něco říct, ale nic, asi tu není. Jo, pojď sem. Šup. Pojď sem. Pojď sem. Pojď. Hey there. You wanna have a go? Yeah. All right. Start. Let's see what you can do. Jo. You're about to go down, my friend. Let's do this. Na něco držet, ne? Nemusíš dávat to, co tam vidíš. Jo, dávám tě. Protože ty to moc neumíš mačkat, co jsem tě viděl. Hlavně v... no, docela umíš. Ježiši, ty to mačkáš druhou rukou. A nevím, jak to má... Jo. Že bolí pros. Vy jste viděl, jak to mačkám. To mačkám tím, že mávám s tím ovladačem a ruku, s rukou v podstatě nic nedělám. Ne, ještě na dlouho. Jak dlouho to ještě bude? Jo, jo. Už bolí prost. Bych to dělal radši v realitě s tebou. To bude nadlouho ještě. Sakra. Je tady celý pár. Sakra. Myslím, ty podvádí, jo. Podvádí, jak by se podváděl. Já nebyl jaký, tak to má mačka. Ne. Ježi, jak dlouho to ještě bude. Když tak vystříhne. Sakra. Oni čekají, až skončím. Dělej. Take him down. Yeah. Not enough. Dělej. Come on, come on, come on. To musí být u konce, kdy to víc nejde. Nice. Take him down, yes! To nejde! Sakra. Come on. Už bolí prst. O, teď jak se to dal? He can't handle it. Teď víc už to nejde teďkon. To dělám pořádně. Ještě mě vemeš takhle, tak tě hned takhle odradím, ale pak už to prostě nejde. Jo, cože? Já jsem tě nechal. Jsi mě nechal? Jo. Ježiši, to jsi mě nechal. Ne, už jdem, jim se odbojí prost. Hey there. You wanna have a go? Pojď.
Ne. All right. Už nejdu. Hey, you know your boss is? I don't know. I haven't seen him all day. How about you up there? You know where he is? Who the hell are you? Stop. He's just scared. Lidi, cancel. What is he scared of? Heights? Yeah. Why is it always me up here? It's not always you. Yes, it is. I'll let you two lovebirds work this out on your own. Yeah. Hey, does that seem good? Come on. I can't stand here all day. Tak papa. What is this? What the hell am I looking at? Dipshit, can you explain this shit? Well, yeah, it looks like you just spit it out. It's two here. I told you it should be four. Well, no. What are you, some kind of stupid? I think you misunderstand. You're a fucking idiot. Well, no. Are you an idiot, sir? That's the guy. It's a simple question. No, yeah, I see you. I'm sure we decided on it. You're fired. Go home. But, sir. Oh, shit. A běžíme, dělej. Běžíme. A dávej, Matýsku, pozor, já ti nemůžu radit, co máš dělat. Běž za ním, za ním. Kam šel on a dávej pozor, pozor, skoč. Teď ho honím já. Počkej, vlastně tu na se běží. A to je asi jedno. Shit. Co se stalo? Co jsi udělal? Ty jsi ho nechytil. A proč ho musí chytit? No musíš ho chytit. Whoa, je známej. Nebo já jsem se ne... A já jsem se asi nechytil. A to nezvládl, aha. Kde? Tady. Je jiná cesta. Dělej, musíš to. Dožeň ho. Ježiši. Co jsem to udělal? Já to nezvládl. Já neměl skákat. Já mačkal pořád X-ko, takže jsem pak skočil zpátky. Dobrý. Minule jsem spadl, tak to bylo možná kvůli tomu. Leo, he cut me off. He's on your side. Okay. Sorry. I see him. You're blind, Leo. Já mu řekl sorry. Shit. Teď běž za ním rychle. Šup. Chtěl pro následu. What's up? Okay. Já se zapodně smačknul X-ko. Ty jsi fakt... Jsem to není možný. Okay. A říkal, že tady bude honíčka taky. Mám. Já si musím všechno říkat, co se tu děje, že je tady fakt velká honíčka, že se tady všechno rozbíjí. Tak, hlavně nemačkat podu, ať neskočí zpátky. Hop. Že prostě všechno boží.
kill him. Hey, relax. No need to use that now, okay? Why the hell not? Let's focus on finding him first. Whatever. Let's go. Okay, jdeme. Máme ho najít. Tady... Tady asi nic. Ne, tak něco. Počkej, tak ty běž tudy, myslím, že jde i tudy. Takže tudy asi zřejmě. Mě tě asi tady někde budu potřebovat na pomoc. Okay, jdu za tebou teda. Co to mám dělat? Jdi za ním. These damn heights again? Just keep going or we're gonna lose him. He's probably hiding in here somewhere. Ray, you're a dead man. Já vím, kam půjdu. Sam. Hey! Oh, oh. Excuse me. It's occupied. Sorry about that. Tady je asi nic. There's another container here. You in here? Let's check it out. Okay. Musíš ho najít. Whoa, shit! Where are you at, huh? He's not here. Keep looking. Musíš hledat. Teď bych to mohl krásně vylíst. Čekat. Tamhle vlez, tam. Ach jo. Super neschopnej. Tady. Tyli, chyť ho, běž ho chytit. Podělej. Podělej. Pojď. Eat shit, Leo! You goddamn piece of shit! I'm gonna kill you! Hey, Vince! Vince! I got an idea. Let's use that crane over there. Yeah, okay. Běž k tomu Tomu, jeřábu. A zmáčni to. A řiď to. Jeď dolů. Bring it over here! Já tě vezmu, chyť se na zeku. Počkej, kudy mám? Mám jít sem asi nahoru. All the way! Hurry up, we're losing him! Zkus jet tímhle nějak. Bring it over here! All the way down, Vincent! Tak. All the way! Hurry up, we're losing him! Jo, tady ne. Tak asi ne. Bring it over here! Já už to nejde. Ty nemůžeš. All the way down, Vincent! All the way! Hej, vždycky může se chytit jenom prostě. Zkus nějak dolů. Můžeš. Můžeš. Sakra. All the way down, Vincent! All the way! Jak se mám zachytit? Ne, tak zkus jít tam úplně, nahoru. Bring it over here! Tak pojď sem. All the way down, Vincent. All the way. A stůj. Hurry up, we're losing him. Bring it over here. Ty fakt nemůžeš dolů nějak? Ty posně k tomu běž pryč. All the way. Get over here. Teď můžeš, sakra. Běž k tomu zpátky. A prostě drž dolů. Tak a drž dolů. Dolů. Bring it over here. Takhle dolů. No. Tak. Tak a odvez mě tam. Let's go, let's go. Šup. Dolů ne. Šup.
What are you doing? Hurry up. Doc. Do you see him? No. I don't see him anywhere. I don't know where he went. Keep looking. He's got to be up there somewhere. Okay. Let's go se sem nějak dostat. Hey, he's heading for the crane. Cut him off. Yeah. Běž, X-ko. On zase běží. Sakra. Come on, just keep moving. What a bitch. You're not afraid of heights, you fucking numbnuts. Musíš běžet nahoru. Nahoru, abys tam vlezl. No tudy. Dělej. To už to nezvládáme. Dělej teď honem. Dělej, skoč, X-ko. Já se ho mačkal. Ach jo. Dělej, X-ko. Dělej, tap, tap, tap. Tam nahoře máš tohle. Musíš to mačkat. Ježíš, hang on! Sakra, on zase desa. Tady běžíme. Co? To tam bylo možná moc dřív, nevím. My jsme možná přeskočili to. Tady běžíme. Ježiš, to je hrozný. Dělej. Dělej. Že ho musím asi umlátit. Let me go! Where do you think you're going? Get your hands off me! Tak. Je dlouho, až natáčíme. 20 minut. Ježíš, tak vysoko jsme. To asi stavějí panelák. Tomu takový zapnou. You gonna tell me where Harvey is? Fuck you, I ain't telling you shit. Fuck me, huh? Okay. Oh, look at this. Whoa! A gun. I wonder what you could do with this. If you could stick it up your ass. You know what? Let's put it here for now. Hey, Vincent. I don't know about you, but I see a lot of different things here that could make this guy talk. What do you say? Guys, come on. I've got a few ideas. Yeah, me too. Let's see if he'll talk or not. Že teď tady hledat věci. Běž back. Budem tady hledat věci. Ne, nic nedělej. Já se ti jenom ukradnu. Tady budem dělat věci. A budem muset zjistit, kde je Harvey. A zjistíme to v dalším partu. Takže se těšte na další part. Kde je Harvey? To uvidíš a poznáš. Takže asi jste poznali, že tohle je konec tohle partu. Já se chci s váma rozloučit, můžete dát like, pokud se vám to líbí, odběr brachovi a to je asi zatím všechno. Koukal jsem, že zhlídnutí je o víc jak polovinu menší, takže asi zvonek nefunguje a proto budu moc rád, když to sdílnete. No jo, když to sdílnete. Ne. Já si chci zahrát na Half-Life. Polož to tam. Takže, jo, loučím se s váma.